Po další době vítám ve studiu televize S místostarostu Jiřího Adama a předsedu sportovního výboru, který nám přinesl informace ohledně sportu v Úpici. Dobrý den. Dovolte mi pár informací ohledně volnočasových a sportovních aktivit. Začal bych dnes u hřiště v areálu Květoslava Matický. Zde dojde k navýšení oplocení multifunkčního hřiště z jedné části. Je to z důvodu častého překupnutí míče směrem k silnici, kde míč končí na soukromých pozemcích dole pod svahem. V předchozích letech byly přirozenou zábranou vzrostlé stromy, které bohužel musely být skáceny, a než vyrostou nové, je nutno tuto situaci řešit. Jak to vypadá s cyklostezkou do Havlovic? Cyklostezka do Havlovic, tam je to cyklostezka Stadion etapa 1. Tady byla dokončena projektová dokumentace a čeká se na stavní povolení. Stavba by měla proběhnout v tomto roce 2021 v podzimní části. Zároveň ale došlo k dohodě města a byl znovu osloven pan projektant Janák, aby začal s přípravou etapy 2 Mekrs Gymnázium. Tato cyklostezka by měla kopírovat koryto řeky Úpy od Mekrsu po Gymnázium a následně být přemostěna na druhý břeh. Teď bych jen okrajově zmínil hřiště s umělou trávou Sparta ohledně projektu. Tam bohužel stále není dokončen projekt z důvodu průtahu různých povolení a příprav, ale na projektu se stále pracuje. Jak to vypadá s tenisovými kurty na Spartě? Tenisové kurty ožily a tenisový oddíl připravil nábor malých dětí od 6 do 9 let, který se bude konat každé pondělí v měsíci květnu a červnu od 14 do 16 hodin v tenisovém areálu Sparta. Nábor je pod vedením pana Michala Štrofa a Josefa Kábrta. Zároveň pro letošní rok byl rozšířen provozní řád v tenisovém areálu s otvírací dobou pro veřejnost, a to hlavně o víkendech. Více informací najdete na stránkách TS Sparta Úpice, oddíl tenisu, nebo na vývěsce pod městem naproti papírnictví paní Vodičkové a dále u vchodu do tenisového areálu. Ještě bych zmínil myšlenku ohledně prezentace úpických oddílů. Tady se jedná o návrh pana Ondry Vylíčila o vytvoření nových webových stránek zaměřenou na propagaci a prezentaci úpického sportu. Prezentace webu byla představena sportovnímu výboru. Sportovní výbor návrh přijal a rozhodl o vytvoření nových webových stránek, které budou sloužit k prezentaci úpických oddílů, přehledu sportovních akcí, soutěžních zápasů a jejich výsledků. A to vše pod hlavičkou města Úpice. Jak to vypadá s dětskými hřištěmi v Úpici? S dětskými hřišti to vypadá následovně. U dětského hřiště pod Skalkou jsem podal žádost zastupitelům o likvidaci a případné přesunutí lanové dráhy z důvodu hluku, již byla delší dobu odstavena a není využívána. Po případném odstranění by se nabízely varianty k využití plochy. Jednou z variant by mohlo být případné parkování. Ba naopak, u některých dětských hřišť budou vyměněny nebo obnoveny hrací prvky. Jedná se například o hřiště pana Musila a hřiště na Krétě. Jsou na příští rok v plánu nějaké akce? Na příští rok plánujeme akci Naučná stezka Vlbava. Stezka bude o délce okolo 3 km. Stezka bude doplněna dvouma vyhlídkovými odpočinkovými místy. Jedna z nich bude na Petržálkově louce s výhledem na naše hory Krkonoše. Na stezce budou umístěny naučné tabule a odpočinkové lavičky. Zároveň dojde k úpravě a zpevnění našich lesních cest o délce 1,3 km a bude opraveno zábradlí v Máchově stezce o délce 450 metrů. Tato akce je zařazena do dotačního titulu podpory a rozvoj měst. Uvažujete nad investicemi do kultury po covidu v Úpici? Ano, uvažujeme o případné investici ohledně kultury, a to využití prostoru mezi divadlem a domem popisným číslo 31. Jednalo by se o vybudování letního kina, případně stage. Stage by měla sloužit případným kulturním akcím a provoz letního kina v režimu free s dobrovolným vstupným. Mohlo by to být dobrý krok do odvětví, které je možná nejvíc zasaženo covidem. Ještě bych zmínil, že u všech doplňujících investičních akcí, ať sportovních nebo volnočasových aktivit, je záměrem města především o zvýšení využitelnosti pohybu mládeže a v další řadě případné rozptýlení mládeže, aby nedocházelo zhlukování v obytných částech města. Tak teď jen okrajově, je to jen informace a prosba. Bude ozdoben most Svatopluka Čecha květinami. Tady bych chtěl požádat nenechavce, aby nám výzdobu neničili. Z jakého důvodu bude ozdoben? Proč jste se tak rozhodli? Byl jsem inspirován mostem v Trutnově u ekonomické školy, kde se mě ten most líbil, tak jsem říkal, že něco takového podobného bychom mohli taky udělat u nás. Než zmíním poslední informaci, tak bych vám rád všem popřál hodně zdárného pohybu a s tím spojené pevné zdraví. A k poslední věci, kde bude současně navazovat
Následující reportáž je dokončená akce a to je posilovací workoutová sestava California, včetně dopadových ploch. Dle dosavadních ohlasů sportovních nadšenců je hodnocena kladně a postupně začíná být využívána. V případě zájmu a využití jsem nakloněn pokračovat a doplňovat odcvičující prvky a vytvořit venkovní posilovnu. Rád bych znal názor cvičenců, o jaké posilující prvky prostor případně doplnit. Děkujeme za poskytnuté informace. Pro Televizi ES Honza Hošek.